Nedělní odpoledne v Národním domě patřilo dětem. Do Trutnova zavítala Inka Rybářová se svým programem Velká dětská klauniáda s Inkou Rybářovou. Inko, proč bavíte právě děti? No, protože děti, to je to největší a nejkrásnější, co na tom světě je. A já jsem se vlastně už jako dítě rozhodla, že budu pro děti pracovat. Můj tatínek, maminka vlastně jsou učitelé a kdybych nespívala a netancovala, tak bych asi učila děti. Klauniáda je program plný tance, her a zábavy. Dětské masky mnohdy připomínaly umělecká díla, na kterých se vyřádily nejen děti, ale i dospělí. V reji masek jste mohli potkat princezny, kašpárky, vodníky, mochomurku, kovboje či ledního medvěda s tučňákem. Jak se ti líbí soutěže, písničky? Povídej, na co jsi nejvíce tancovala? Na to, co tam zpívají. A soutěžila jsi už v nějaký soutěži? Jo. A v který, Náťo? Tam byly děti a já jsem tam zpívala. Víš, kdo tady zpívá? Ano, Inka Rybářová. Co to máš za masku? Klauna. A tu jsi vyráběl sám, nebo tě někdo pomohl? Oni někdo udělal, já nevím. Co znamená tvoje maska? Klaun? A dělala jsi ji sama, nebo tě někdo pomohl? No, já jsem si dělala akorát ty botičky. Inka Rybářová má za sebou více jak 2000 odmoderovaných pořadů pro děti a její vystoupení jsou rezervována i na několik let dopředu. Přesto pozvání do Trutnova neodmítá a ráda se sem vrací. Proč? Trutnov, to je takové podhorské velkoměsto. Trutnov je město, kde je báječná kultura a jsou tady skvělé rodiny s dětmi. A myslím si, že právě to, že tady je hodně dětí, přitahuje spoustu tvůrců, kteří pro ty děti pracují. A já jsem taky kousek od Trutnova, vlastně mám takové svoje kořeny, protože můj dědeček a babička pocházejí z Jilemnice. V celém sále se snad nenašel nikdo, kdo by se nepohupoval do rytmu Inčiných písní, které jsou založeny na speciální metodě baby popu. Radost z karnevalu neměli pouze děti, ale i dospělí. Tatínci na chvilku zapomněli na věk a ukázali ratolestem, jak se vlastně tancuje. Já sám úplně parádně, já hrozně tancuju a s Bertíkem vůbec. Doma to trénujeme každý den. Inka má za sebou už 5 vydaných CD a v současnosti se chystá vydat další 2. V půlce programu byla pauza a rodiče mohli dětem některé CD zakoupit. Na jevišti vystupuje společně se Zdeňkem Rybářem alias Dandy Rybkou. Lístky byly před prodejem měsíc dopředu. Přesto někteří rodiče doufali, že zakoupí lístek na místě. Avšak bylo beznadějně vyprodáno a někdo z karnevalu odcházel ještě před začátkem. Proto jsme se zeptali, jaká bude další akce pořádaná Domem kultury Trutnov, na kterou mohou děti zavítat. Další akci chystáme třeba, když tak jenom namátkou vezmu, tak třeba v dubnu bude krásná akce Po stopách žila Verna, třeba namátkou, nebo opět tradiční strašidláci v květnu a další akce v únoru, prázdninotéka pro děti od 5 do 10 let. Jak se vám líbilo v Trutnově a proč právě bavíte děti? No je to tady prima, spousta dětí, všichni krásně reagujou. A proč bavím děti? Protože mě to nabíjí, dělám to rád. Pro naší televizi za video je S. Upice Kateřina Adamcová.